Так, Робинком. Půl čtvrté, budíček. Jaká? Svačinky jsou nachystané. Jo? Ještě u mě ne. U mě ještě... Hlavně, že už jste probuzení. Povolím se, jak přijdu. To je jedno, jo, jo, jo. Tak žlutá vede tam někde zpátky. Pokusní králici, ale na filmování. Já ho zahoru, jo? No. To už Milan. Podívej se, kura na mě. Dobré? Dobré, dobré. Co vzkažíš manželce, jo? Kurva, ať mě, vole. Ať ti dá pokoj. Ty, Milan, ať ti dá pokoj, jo? To je první rozdělení v životě. No. Pravín! Pohled! A je, ty jsi taky vysmatý zajíc, vole, stále. No tak Robin, tak zase něco ducha plného, kurva, co tě napadá, no. Ty máš fotit a nefilmovat. Víš, že filmovat neumíš. Robin, to není bylo ducha plného. Jde kamera, tak jsem jak partizán. Já bych rád něco řekl, víš, ale... Jo. To by se vás nedalo... Dobře. No to, promítnout. Milošovi posralu macka, ale si řekne něco hodně dobrého, měl ještě. Čau. Thank you.
Jan, do kamery si otoč trochu, no, aby tě poznali. Ne muž, muž. Reprezentant z Nevojčina, místní části Loučky. Čas. Čas, vole. 9.25. Hlas, čas, vole. Plačlivá. Teď zaplačeš? Sám na celo, vole. Bylo mi doplače, ale už dřív. Takže robím ještě jednou, takže toto je smrk a zatím je Baranec. A dolů se jde kam? A dolů na Žiarskou chatu až na druhou stranu. Na Žiarskou chatu, a ty na sever nebo na jih? Na jih. Ty bylo říkej, jo? Jo, jo. Jako správně jdeš. V pohodě dojdi tam, kde jsem filmoval. Dobré, hrubím. Já půjdu. Ne, překlad ne. Dál. Dobrý.
tady, tady kvůču. Tak aspoň jednou se usměli, ne? Já jo. No to by... Ne, tam ne, však byš dolů. Maďo, zavazíš tabuli. Ježišmarja, to, že to máš nevětě funguješ. Tak mi to nic neřekneš, tak jenom drpeš. Neboj. Takže, jestli chcete někdy se mnou a s mojí robou, a něco zažít, to si teď se mnou teda škudu s robou, tak. Tak je to bude, že jsme roba, ale... Asi to baví, že? Ale asi jo, rád to má ráda. Dáš si tyčinku mysli? Já mám buchty od Barcelky. Ježiš, ty se máš, já kdyby měl buchty, aby dal každému. Já jsem nabízel, nechceš. Ne. Musím přiznat, nabízel. Jo, jo. Ale už jsem zkoušel. Marcelo, máš ji fakt dobrou. Buchtu. Nebuď sprostý. Bucht, to je ten babovku, ne? Co to bylo? Ještě říkajte s banánem. Všechno jsme to obešli, aby jsme zrazi. Tak. Aby někde nebyl takový. Bez zbraní. Ahoj. Čau, Šulín.
Jak jsou ty beskydy krásné, že? Třeba, kde oni zastaví, že jdou tady po ten chodníček a... Až tam, až tam možná do toho sedla někde, nebo možná tam na vrch, že? Pojď mužiku, pojď. Zatím dobrý. Robin, filmuju. Budu se na to dívat tvoje dcery a co si o taťkovi pomyslí. Jak ty vole? Jak ty vole? Já umím zakluz vlastníma prstama. No, usměv. Jeden zajčí usměv, ale. No a co jsi chtěl, vole? No, že... Zase hrál rukou a nohou, vole. Alana. Alana. Perfektní práce s lanem. Robin, filmuju. Milan, kašička. Mám všechno za sebou. Kašička a zvoneček. Tady je chodník. Kašička a zvoneček, jo. Jo, my to nezajem, to už my jsme lesci, rozumíš. Chodák. Chodák je. Jdeče s podělky. Mladý kamzík. Skáká, neskáče. Tak počkej ještě, tam je si podělk.
kde je papašná ta sluníčka. To je schované. Jo, vidím. Dobré, ne? Jo, dobré, dobré. Robin, jak ty bojuješ? Tak si usmej, ne? No, vidíš, no. Teď mám dva, smějící se může, jo. No, konečně! Tak to bylo aspoň gesto. Milan, cítíš pod sebou chodník, tak si oživil, vole. Ano. Necítím v rukách, kurva, ano, víš. Milan, pamatuju, že se na to budou dívat tvoje děcka a budou si myslí, že mluvíš prostě. Tak to zkus ještě jednou. No a ještě jednou to zkus. Co ještě mám říct? Bez těch prostých slov. Bez prostých slov umím, taky. Ale málo. Jo? Tak jo. Tam budu aj s kozama. Milan, ty jsi tady předtím čural, že? To je ono, jo. Nafilmovat hory, to ne. Ale já mám normální birela, že? Na rozdíl od Miloše, který má 12. Který už má 10. 12. 10. 12. Jo. No. Robin, tak. Co chceš teď pronést důležitého? Teď? Vůbec nic, já jsem rád, že jste mi dneska, chlapi jistili. Že jste mi dali pocit té důvěry. Robin, já vám to teď na oplátku vracím. Děkujeme. Moudro. Nějaké moudro pronést, Robin. Co tam voda v žaludku? Lepší gořálka v žaludku? Tak. Mě mrzí, že ty nepiješ, jo, vůbec. Jo, ale ty já se vrátím. Já za to nemůžu, mě to dané. Já bych mohl pít, ale nechci pít. Protože jsi buce, tak... Ne, já nechci žádný buce. Robin, pojď to komentovat, kam polezem zítra. Já to vůbec nebudu komentovat, protože já vůbec nevím.
Nevím. 2,5 hodiny? 2,5 hodiny. Mhm. Mhm. Asi. Jdeme. Pojď, pojď. Dneska není takové horko jak včera. Hladě, takže písnička, vole. Prosím? Písnička v Baraním sedle, hej? Písnička byla. Tak si to rozmyslí. Rozmyslí si to, já písnička v Baraním sedle. Vem tam kolegu. Milan, tobě ladí ta helma s těma kalhotama. No dobře. Co? Láďo, vidíš tam tu svoji kazatelnu na vrchu? Tam budeš zpívat. Já už budu rád, až tam budu. Já už to mám plnekecky. Nechaj, no. Já ti zahalekám. Zahalíš doma. Láďo, beru tě za slovo. Jo. Půjdeme teďka po skále nebo sněhem? Po skále. Po skále. Po skále. Sice tam ta plutna, vidíš to? Půjdeme si době jiné, to jdeme přilezat. Bacha. Hmm.
Miloš, já se chytnu tady na ten hák, jo? Jo. Není s tím problém. Ne. Jo. Vy se tam cvaknul to. Jo, super, pojď mi ten. Horal v akci. Třeba to? Horal v akci. No, v akci. Jo, jo. Takže jo. Dva... Laďo, 2+1, vole. Nerozumím to. Tak. A Laďa začne zpracovat film. Takže jo. Já už jsem takový poloprofi. Já už jsem jeden dělal, víš? Hm? Laďa nám ještě pořádně nezaspívá. Já vám tak pustím hudbu potom. No tak chlapci, mám vás tam všechny tři a teďka kdo zaspívá jako první. A? Musíš zaspívat první jako ty. Ne. Ne. Ty jste pěkně před kamerou. Ne, jako před, a my se pak chytneme. Jak před komisí a... A první rým. Takže tak, jak to máš ve zvyku. Dvanečku. Já jsem vám zvonil celou cestu náhodou. Se zvonečkem a i spíš ťálkou, tak. No, s tím svým zvonečkem znát zvonil celou cestu. Jo, naháňal. A tak kde jsme zvědali. To se vám zaháňal Mary Mary náhodou. Jste se mohli cítit bez... Vůbec se vám nelíbil, že ten jeho zvoneček? Ne, vůbec ne. Já se divím, co na něm vidí. Jednomu mozku se to líbilo. To se asi bavíme o jiném zvonečkovi, ale náhodou ten můj zvoneček splnil účel. Přepadl vás medvěd? Nepřepadl. Takže prevence byla. No, tady máš kašičku vedle mě, po mojí pravici, vole. Kašička. Kašička, vole. Na ten no, zvoneček, ale když tam přišlo. Náš vůdce. Ne. A? Robine? Čas 14:20. Takže náš měřič. Jo. Vyšli jsme v 5:10 a na skal na Teplesu máme ještě 20 minut. Takže jo. Na Skalnaté? Ne, na Skalnaté. Další zvoneček. Bylo to fajn. Jo, dobrá. Tak, čau.